kvůli jednotlivci a hlavně firmy podle vlastního uvážení a ne například. Na jednání mezi Hankem a jeho americkým protějškem nemyslím si, že je to něco, o čem by oni byli vůbec kompetentní mluvit, protože o tom rozhodli vyšší osobnosti nad nimi, vlastně jejich šéfové. Ale ta tradice na Washington jako takový, tak tam kromě pár lidí v Bílém domě nenajdete mnoho fanoušků tarifové války. Ovšem, když si samozřejmě zajdete do západní Virginie, nebo do jižní Dakoty, nebo do farmářských států ve středu země, tam naopak najdete mnoho voličů, kteří tenhle přístup podporují a tleskají mu, i když paradoxně někteří z nich jsou už teď obětmi té přicházející tarifové války. Tohle platí zejména pro farmáře. Možná spíše o to, v jaké míře obrat a nastavení z větového obchodu, tedy to, co se vlastně dlouho desítila. No to je samozřejmě katastrofa, o které se snaží dobu, jak říkáte správně, od konce druhé světové války celá řada velmi inteligentních a dobře vnímajících lidí na obou stranách Atlantiku pečlivě a opatrně budovala transatlantickou alianci ve všech jiných dimenzích politické.